Asi tady chvíli zůstanem, než nás najdou. Musíme držet pospolu, to je hlavní. Takže si rozdělíme úkoly. Vy půjdete nalovit nějaké mušle. Vy půjdete nalovit něco k jídlu, nějaké ryby do vody třeba. Vy můžete sehnat pěknou vodu tady po ostrově. A k té vodě by klidně mohl... Ticho. A vy dva, vy můžete něco tady prozkoumat na ostrově. Dobře. A já? Ty můžeš hlídat. Co mám hlídat? Ostrov. Takže mám jenom hlídat blbej ostrov, jo? No. Takže já tady budu hlídat jenom ostrov, jo? Oni tady budou lovit škeble, oni nějaký ryby, já si tam ulovím nějakýho racka. Dokážu to 100x líp jak vy, radši se zachráním sám. Vidíš to? Jo, to jsou zahradníci. Jsme zachráněni. To nejsou zahradníci. Tady ti jsou nebezpeční. Maďanáky. Salut, salut. Jo, soy Pablo. Soy patrón. No quiero ningún problema. ¿Comprende? Comprende. Adiós. Viděli. Hele, nejsme tady sami, tamhle za kopcem. Jsou nějací pašeráci, mají vysílačky a vypadají fakt dost nebezpečně. Vážně, tohle všechno jsme viděli. Musíme něco rychle vymyslet, než nás najdou. Jo. Stejně už nemáme skoro žádnou vodu. Na ostrově žádná není. Mám nápad, co kdyby jsme je ráno odlákali a vzali jim vysílačky. ¡Parrido! ¡No! ¡Miguel! ¡Rapido! ¡Miguel! ¡Rapido! ¿Máte co? Jo, máme. Neviděli nás. Tady Federa.
SOS, pomoc, slyší nás někdo? Výletní loď Alfy. Jsme na opuštěném ostrově Fenera, přejte rychle pro nás. Ano, jedeme.